Přírodovědný kroužek Muzea přírody Český ráj. Přírodovědný kroužek funguje v prostorách našeho muzea již řadu let. Zpočátku patřil do jičínského K-klubu. Nyní, již třetím rokem, je to kroužek Muzea přírody Český ráj. Děti získávají nové poznatky a vědomosti přímo v muzejních expozicích a prakticky poznávají přírodu, zejména v muzejní zahradě. Pomáhají při vytváření co nejlepších životních podmínek pro živočichy ve venkovních teráriích a seznamují se s jejich způsobem života. Kroužek navštěvuje také zajímavé lokality, kde je možné sledovat zvířata ve volné přírodě. Účastní se i vědomostních a výtvarných soutěží. A proč děti k nám do kroužku chodí? Takže na přírodovědný kroužek chodím vlastně, protože mě příroda hrozně baví a díky přírodovědnému kroužku taky hrozně prospívám ve škole. Dále mě tady baví praktický úkoly, jako třeba vyrábět nových terárek a takovýhle věci, kolový koule. A tak. Přírodovědný kroužek chodím rád, protože mě baví praktické úkoly a dívat se na různá zvířata. Pokud vás kroužek zaujal, bližší informace o něm naleznete na www.mpcr.cz v rubrice O nás kroužky. Těšíme se na vás na přírodovědném kroužku Muzea přírody Český ráj.